máme tady v poslední době docela oblíbenou karimatku od Thermarestu, která váží pouhých 370 gramů a jmenuje se No Air X Light NXT. Přijde vám samotná karimatka, která, jak vidíte, je opravdu malá, vlastně by se ta velikost dala srovnat s tou litrovou nalginkou, s tou lahví. K tomu vám přijde obal, který si můžete dát, sada nalepení, návody a nafukovací vak. Teď se na tu karimatku samotnou podíváme a ukážeme si, jak se nafukuje, jak funguje vlastně závěr a jdeme na to. Jinak karimatka je vyrobená z materiálu, který by oproti té minulé verzi neměl tolik šustit, což asi jako přespaní oceníte. Takže to je taková inovace oproti staršímu modelu. Na jedné straně se nachází u hlavy u závěr, který vlastně v základním stavu takhle, zavřený. Vy se otevřete a v tuhle chvíli ho můžete nafukovat. K tomu slouží tady nafukovací vak, který si sem jednoduše připevníte. Zkontrolujete u závěru, že je otevřený, že je vlastně daný na tu nafukovací verzi, nafukovací stranu. A teď ten vak, vážně to do něj vzduch, můžete nějak pouknout. A karimatku postupně nafouknete. Nafukování tím vakem má výhodu, že vlastně do té karimatky nedostáváte splic vlhkost a díl vám vydrží, nebude se vám tam hromadit voda nebo něco, co by mohlo během času poškodit. Takže tímhle způsobem tu karimatku můžeme nafouknout. Jak vidíte, jde to celkem rychle. Myslím si, že to už skoro mám. Ten vak potom můžete použít samozřejmě i na vložení nějakého oblečení nebo jiného materiálu. Ani se u toho nafukování moc nenadřete, je to celkem fajn. Myslím si, že ještě jednou dvakrát a karimatka bude nafouklá. Jinak výška té karimatky je sluncová 6 cm, což je docela dost a ta karimatka je hodně pohodlná, to na dalších cestách bez pochyby oceníte. Tak, karimatku mám teď nafouklou a jak si můžete všimnout, tak ve chvíli, kdy já sundám ten vak, tak pořád drží. Teď to můžu zaaretovat. Tak a ve chvíli, kdy ji chci vlastně vyfouknout, tak si to odaretuju a tady těma křidílkama pootočím ve směru té šipky, co je tady naznačená. Karimatku můžu jednoduše vypustit. Karimatka se snadno složí a vysí v pohodě uskladnit do tady toho obalu. Takže na cestě je to za nás ideální doplněk, který je pro všechny určitě užitečný. Tak jo, díky. Asi.